Tak dobrý den a ahoj, vítám všechny posluchače a diváky u nového Fortuna podcastu, ve kterém se tentokrát budeme věnovat reprezentační 21, protože tu čeká už za pár dní vstup do evropského šampionátu. Já tady mám už tradičně kolegu Romana Kovaříka, experta Fortuny, ahoj. Dobrý den, ahoj. A jsem velice rád, že k tématu 21 přijal naše pozvání také reprezentační kouč Karel Krejčí. Ahoj, Karle. Dobrý den, ahoj. Tak já začnu možná otázkou na celkovýho favorita Eura. Koho typuje, že by to mohl celý vyhrát? Favoritem největším je samozřejmě Španělsko, se kterým budeme hrát i ve skupině. Pak jsou tam například Francie, Německo, Itálie, náš další soupeř, nebo Anglie. No, tak s tím se dá asi souhlasit. Jo. Všechny ty týmy z toho prvního koše mají obrovskou kvalitu. Myslím si, že vlastně jak Španělé a Itálie, co máme ve skupině, tak historicky patří mezi největší nebo nejúspěšnější týmy vlastně ty věkové kategorie a myslím si, že jsem koukal i na ty nominace, že tam jdou i do silné sestavě, takže určitě si myslím, že ty naši soupeři ze skupiny můžou patřit mezi největší favority celého toho turnaje. Možná, Romane, jestli doplníš, když tak kurzy, jak vůbec to vypadá s favoritama? No vlastně bookmakeri čekali do pondělka, než prosákli nějaký sestavy, aby to mohli vypsat, takže je to venku v podstatě dva dny čerstvě. Největším favoritem v kurzu 4:1 jsou Španělé, následuje Francie v kurzu 6:1, Německo 7:1 a Itálie, kterou máme také ve skupině, tak 8:1. Na český tým na celkové vítězství je kurz 50:1, na to, že skončí ve finále 18:1 a že se dostane mezi nejlepší 4, tak je 7:1. Co jsem koukal na nasázenost, tak největší je na Španělsko a zatím překvapivě jako černýho koně vidí sázkaři Švýcarsko. Jo, tak Švýcary jsem zaznamenal, protože my jsme vlastně s Francií jsme hráli přátelák a tam jsme se přesvědčili o síle toho týmu, že jsme myslím s Francií 3:1 prohráli a tak jsem tu Francii, protože mě zaujali, samozřejmě Francie má tak širokou základnu, že ty můžou postavit dvě 21 a vůbec by to nebylo znát a samozřejmě jsme tam odehráli docela slušný zápas, ale prohráli jsme tam myslím 3:1. Tak jsem ty Francouze trošku jako povočku sledoval v té skupině a musím říct, že ty Švýcaři, co si tady zmiňoval, tak vlastně ty Švýcaři je porazili, takže samozřejmě se ani nedivím, že jsou černým koněm, protože i ty výsledky v té skupině a i ty výkony byly hodně zajímavé a je vidět, že to tam dělají odborníci, no. No. Možná se tam trošku organizačně, protože první zápas Itálii vlastně budete hrát už 24. března, tak sraz máte naplánovan pouze 3 dny předtím, tak je to velká komplikace nebo ty 3 dny budou stačit? No tak komplikace to z mého pohledu je, ale jsou to věci, které těžko já můžu ovlivnit, protože vlastně ještě v neděli kluci vlastně hrajou ligový kolo, řada kluků vlastně ještě v neděli má mistrovský zápas, takže se nám to sjede na hotel až večer pozdě, vlastně nás čekají testy vlastně na covid pro UEFu, což bude klíčový k tomu, kdo může odcestovat a kdo ne, takže vlastně v neděli večer se nějak potkáme, doufám všichni, ještě jsem nanominoval nějaký rezervní tým, kdyby prostě přišla nějaká jubovka, kdyby se nám někdo zranil v nějakém tom posledním zápase, nebo by byl třeba pozitivní na testech, tak máme nějaké náhradní varianty, jak do realizáku, tak i do toho hráčského kádru, aby nás nic nepřekvapilo a samozřejmě musel jsem zvolit i ten pondělní dopolední trénink v Praze, protože na tom tréninkovém centru v celé vlastně není osvětlení a tam by byl asi problém s tím cestováním a než bychom vlastně se dostali na trénink, tak bychom trénovali pomalu po tmě, tak vlastně to dopoledne uděláme trénink v Praze a odpoledne vlastně odlítáme vlastně do Slovenska, takže kde nás už ve středu, který máme jenom vlastně testy a předzápasový oficiální trénink, takže jako toho času na tu přípravu moc není, ale já s těma klukama jsem ve spojení a cítím z nich jako velký odhodlání, velkou touhu prostě uspět,
proti tady těm velmocem. Samozřejmě nebude to vůbec jednoduchý, ale já už jako s těma klukama mám dlouhodobější zkušenost a vím, čeho jsou schopní. Opravdu je to takový tým bojovníků, kteří neprodají jako tu kůži lacino a věřím, že i proti tady těm týmům jako jsme schopni odehrát dobrý zápasy, takže byl bych asi špatný trenér, kdyby svým svěřencům nevěřil, takže já doufám, že už teda nepřijde žádná nějaká jubovka, že po pár hráčů jsme přišli, takových bych řekl i klíčových, tak si myslím, že samozřejmě i pro nás, my nemáme tak si myslím širokou základnu, jak třeba ta Francie, Španělsko, Itálie, jo, kdy opravdu tam můžete nanominovat dva manšafty a budou mít stejnou sílu, takže já doufám, že aspoň v tomto složení, co jsme vydali, že odjedeme a doufám, že uděláme maximum pro to, abychom dobře reprezentovali český fotbal. Dá se prozradit, co se v těch třech dnech, kdy v podstatě budete spolu, bude trénovat, jestli se budou hlavně standardní situace řešit, nebo spíš ještě nějaký systémové věci, rozestavení, případně dá se prozradit, i když to je asi z kvalifikace taky jasný, na co bude ten největší důraz, nebo budou se trénovat i případně nějaký penalty v utkání, to může hrát důležitou roli, mít nějakého kvalitního exekutora. A ne, tak na těch repreakcích de facto je to o nácvikových trénincích, jo, že tady s nima neděláte nějakou kondici, nebo tady ty kluky dostanete, se dá říct, na 8-9 dní, odehrajete dva zápasy, teď třeba tři, jo, takže toho času de facto na nějakou přípravu, vys třeba kondiční tréninky a tak dále nejsou, je tady spíš máte třeba dva tréninky, tři maximální trénink na toho soupeře, takže vlastně se věnujete jednomu tréninku na nějaký založení útoku, nějaký ofenzivní části, jeden trénink vlastně na nějakou obranou fázi, že vlastně dneska hodně ten fotbal je o pressingu, takže vlastně nějaký pressingové věci, nějaké postavení, aby ty hráči viděli, kde má být, aby tam nebyl na tom hřišti nějaký chaos. Samozřejmě, pokud čas dovolí, tak je tam i nějaký prostor třeba na nějaký nácvik standardek. Já si myslím, že právě to jsou věci, se kterých vždycky ten český fotbal trošku profitoval a většinou tady ty silnější týmy tady ty věci trošku podceňují, že oni jsou si vědomí ty síly, tak samozřejmě ty standardky trošku jako neřešej, takže tam jako si myslím trošku papírově ty slabší soupeři tu šanci cítí a pokud na to máte vhodný typy, jak na to rozehrání, tak na ten náběh, tak si myslím, že ty standardky můžou být jako jeden z důležitých těch prvků třeba tomu, abyste zaskočili ty favority, takže to samozřejmě taky jako tam s nima nejenom na hřišti, ale samozřejmě i někde u tabule nebo u videa, prostě určitě tím hráčům jako připomenem, takže máme připravení písemní přípravy na ty soupeře, že tam máme jako detailně rozebraný ty hráče, ty vlastně ty kluci dostávají takový jako domácí úkol, že to dostanou jako před těma zápasama včas, tak aby si vlastně už trošku toho soupeře, aby si získali nějaké informace a vlastně máme připravený potom nějaký prezentace s nějakým videem z těch posledních zápasů těch soupeřů. Samozřejmě na Itálii máme vlastně z těch posledních nějakých zápasů, co odehráli vlastně v kvalifikaci a vlastně čekali jsme tady na ty nominace závěreční, takže tam asi na ty Slovence a na ty Španělé spíš použijeme ty zápasy ze skupiny, no tam potom kolegama na to sedneme a trošku se stříháme nějaký momenty z těch zápasů, kde cítíme kde mají ty přednosti ty soupeři a kde naopak by se dali třeba zaskočit. No, takže si myslím, že ty hráči těch informací dostávají poměrně dost. Je vidět, že ty kluci už mají něco za sebou, že jako bych řekl, že je to 21, já už s nima pracuju další období, že jsem si vlastně, já nevím, ve 20 už nějakým způsobem ten mančaft připravoval a byl jsem rád, že mi vlastně vedení svazu jako nabídlo, abych s těma klukama pokračoval v té 21. Samozřejmě to vždycky tak nějak jako doplňuji o nějaký zajímavý jména, který třeba z těch mladších kluků vylítnou třeba v lize. A myslím si, že ty kluci hrajou důstojnou roli v klubech, že prostě oproti třeba té předešlý 21, ty kluci moc nehráli, tak si myslím, že tady v té 21 je řada hráčů, kteří
kteří v těch klubech mají jako důstojnou roli a mají i dobře rozehrané ty kariéry. Já si myslím, že to třeba tu 21 nemusí končit a ty kluci moc dobře chápou, že se jim tady otvírá nějaká šance se zviditelnit. Většinou ty kluci, ty 21 naše, který uspěli na těch závěrečných turnajích, tak udělali zajímavé kariéry, jak přes Ačko repre nebo i přes nějaký zahraniční angažmá, takže ty kluci jsou si moc dobře vědomi, že tu šanci mají a já věřím, že přijedou dobře připravený a že se popereme o nějaký úspěch. Já jsem možná už jste naťuk vlastně to, že sledujete samozřejmě soupeře ve skupině, tak jak je máte už moc načtený, kolik třeba zápasů jste viděl těch jednotlivých týmů? Říkám, je to trošku komplikovanější v tom, že samozřejmě ty nominace jsou trošku jiný, než třeba byly v těch kvalifikačních zápasech, že třeba Španělé tam zase obměnili řadu hráčů, že tam naopak vrátili kluky, který třeba už mají starty za Ačko, jo, že tam opravdu jedou v nabití sestavě. Jo, samozřejmě Itálii většinou jsem si nechal jako připravit stáhnout, že mám nějaký dva, tři zápasy z těch kvalifikačních zápasů. No, že vlastně teď na Itálii vycházíme z nějakých dvou zápasů, teď porazili naposled ty Švédy 4-1, no, takže tak spíš se zaměřuju teď na ty Itálii a pak na ty Slovence a na ty Španěle, spíš budeme vycházet z těch zápasů v tom Slovensku, jakože opravdu budeme vycházet z těch aktuálních sestáv a z aktuální nominace, že přece jenom tady v těch zápasech, co jsem koukal třeba v té kvaldě, tak tam zase byli trošku jiní hráči, takže spíš budeme vycházet z těch aktuálních potom, z těch aktuálních zápasů. Tam právě spousta hráčů Itálie i Španělska se přesunulo do Ačka. Tak víte třeba už o tom, že našli nějaký náhrady, na koho si dát bacha, nebo to všechno budete zjišťovat právě z těch prvních zápasů? Ale tak pro nás bude strašně důležitý ten vstup do toho zápasu. Já si myslím, že trenéři zůstali stejní, jo, tak v Itálii, ve Španělsku, tak si myslím, že ten způsob hry nebo to rozestavení bude podobný, jako bylo v těch kvalifikačních zápasech. Je možný, že se tam objeví třeba větší kvalita, jo, že se jim tam třeba vrátili hráči, kteří třeba atakovali tu kabinu Ačka, nebo prostě už byli posunutí třeba do Ačka, teď se jim tam zase na ten závěrečný turnaj vrací. A je vidět, že prostě jsou tyhle ty státy nejúspěšnější v té kategorii, že prostě je pro ně prestižní třeba jako uspět třeba na tady tom šampionátu, to malý euro, jo, že to je zase takový nějaký start do toho velkého fotbalu i pro něj, když jsem koukal, v jakých klubech oni hrajou, tak samozřejmě jsou to zajímaví hráči a už mají opravdu zkušenosti. A ty Italové tam mají hodně kukulány z jejich ligy a Španěle, to je jak by jsme, takže narazí, kluci se mají možnost konfrontovat opravdu s tím hráčem a v té své kategorii, což si myslím, že pro ně je takový, může být odrazový mustek třeba jako do velkého fotbalu, takže já jsem sám na tu konfrontaci zvědavý a zase jsem rád, protože s těma klukama vlastně už pracuju některýma přes 3 roky a třeba když jsme byli v těch 20, tak se tenkrát UEFA vymyslela tu Elite Ligu a měli jsme možnost hrát jako těžký zápasy v těch 20. Což si myslím, že těm klukům taky hodně prospělo a že si to přenesli teď do té kvality 21, že vlastně ty Chorvati, bych řekl, že taky jako mají opravdu top hráče, že si myslím, že tady ty zápasy z Itálie, Španělsko, i nelze podcenit ty Slovence doma, jo, který jsou taky jako neznámá, protože samozřejmě tu kvaldu nehráli a dělají taky jako maximum pro to, aby asi doma v domácím prostředí byli úspěšní a co jsem měl možnost vidět ty přáteláky hráli s Němcema, s Rusákama, zajímavý zápasy. Takže určitě všechny ty 3 soupeři budou těžký, tak si myslím, že ty kluci i díky těm zápasům právě třeba nevím, z té 20, i teď třeba s těma Chorvatama, si myslím, že to bude něco, a ošahali si trošku Francii v tom přáteláku, tak si myslím, že to budou podobné zápasy, jak s těma Chorvatama, že to bude mít obrovský tempo, že narazí na hráče, kteří jak pohybově, tak co se týče dovedností, budou na vysoký úrovni, takže tam samozřejmě, když něco podceníte, tak většinou na tom mezinárodním poli vás ty soupeři potrestají, že většinou v té lize, když uděláte nějakou chybu, tak to kolikrát ještě přežijete, ale zažil jsem to i z Plzní v těch evropských pohárech, nebo i když jsem byl u Ačka u repre, že
jakmile tomu soupeři nabídnete na tom mezinárodním poli prostě nějaký šance, tak většinou jsou tam hráči, kteří se s tím umí poradit jako v tom finále, takže my, pokud budeme chtít úspěch, tak budeme muset jako hodně toho naběhat. Myslím si, že to bude muset být hodně pracovitý výkon, jo, že prostě s těma chorobama tam se kuce vydali v oba ty zápasy, že to bylo prostě nahoru dolů a podle mě tím soupeřům nesmíte dát prostor. Myslím si, že jim budete muset hrát aktivně, že to nebudou zápasy, kdy jestli si někde zalezete a myslíte, že tam s nima uhrajete 0-0, tak určitě to s takýma soupeřema bude těžko, že tam si myslím, že si budeme muset zaměřit hodně na ten pressing a zkusit je třeba napadat hodně vysoko, aby i tyhle ty top týmy jste donutili trošku nakopávat míče, aby to nebylo o tom jenom, že tam běháte bez míče, jo. Takže budeme se snažit prostě i na tyhle ty soupeře hrát trošku odvážně a aby jsme spíše dostali někam do nějaký nekomfortní situace, jo, aby prostě hráli něco, na co nejsou třeba zvyklí, protože pokud jim necháte, aby zalezete, tak si myslím, že to ty zápasy těžko zvládnete. Já když tak můžu doplnit kurzy k tomu prvnímu utkání s Itálií, tam teda Česká republika není úplně favorit, je na naše kurz 3,65, na remízu 3,2, na Itálii 1,95, ale když jsem koukal, jak je to nasázený, tak je to tam zhruba 50-50%, takže fanoušci určitě věří. Ještě mě, trenére, zaujalo to, co jste říkal, Španělové, Italové klidně vemou hráče, který už nakoukli do Ačka. Existovala tady vůbec reálná šance v tuzemsku, že by třeba jel Alex Král? Nebo prostě bohužel to Ačko, nebo bohužel je ta hierarchie nastavená tak, že Ačko má vždycky přednost, protože to, co říkáte, já s tím naprosto souhlasím, že 21 otevírá velké dveře do velkého fotbalu, což znamená, že pak do českého fotbalu proudí víc peněz, a jestli by opravdu nestálo za to třeba v budoucnosti, aby Králové a Zimové a všichni mohli být v té 21. No, samozřejmě je to daný tím, že samozřejmě tyhle ty týmy jako Itálie, Španělsko, Francie, prostě ta základna je tam daleko širší, že tam ten výběr těch hráčů prostě jak i pro to Ačko je daleko širší. Jo. To zase s Jardou s trenérem Ačka s nějakým způsobem komunikujeme. Třeba Alex Král, když vezmu, já nevím, těsně před začátkem kvalifikace, kdy to vypadalo pomalu, že pojede s náma s 21, ale pak to vzalo takové jako progres velký, že tam někde v té Slávy naskočil, odehrál nějaký pohár a vidíte, kde je dneska. Já samozřejmě nikomu z těch mladších hráčů nechci bránit ve štěstí, to vůbec ne. My jsme prostě druhý národák, že to Ačko má přednost. Ale samozřejmě se snažím na to Jardu působit tak, aby pokud si vybere někoho z těch mladších hráčů, tak aby měl možnost prostě do těch zápasů nastoupit. Jo, že prostě přece jenom nemáme tak širokou základnu, jak třeba ty top týmy. A myslím si, že jako každý jako posunutí našeho nejlepšího hráče je pro nás jako samozřejmě citelná ztráta. Po Alexovi už se třeba dneska vůbec nebavíme, protože dneska třeba ten Alex opravdu udělal kariéru vlastně přes tu Slávy, národňák se dostal na zahraniční angažmá. Dneska vidím, že Alex je de facto základní kamen jako základní sestavy Ačka, takže to nemá smysl se podle mě o Alexovi bavit v souvislosti s 21. Ale samozřejmě teď vlastně, já nevím, už na podzim, nebo loňský rok už tam naskočil Adam Ložek, kterýho jsem si vytáhl tamhle ze 17, že jsem ho vlastně viděl prvně na Spartě v lize, tak jsem věděl, že toho kluka bych rád si vzal do 21, že přeskočil se dá říct dvě, tři věkové kategorie a dneska ten kluk je už de facto posunutý taky do Ačka, ale tam pořád se bavíme, asi když by byl zdravý, tak si myslím, že asi už možná uplatnění má třeba pro Ačko. Jo, a další, teď jsme přišli třeba o Davida Zimu, který pro nás je jako citelná ztráta v té defenzivě. Jo, a sám jsem zvědavý, jaký uplatnění třeba během těch kvalifikačních zápasů v tom Ačku bude mít. Jo. Pokud říkám, ty kluci se dostanou na hřiště, tak já určitě nebudu ten, který to tam bude někde brzdit. Ale je pravda to, že my tady vlastně 2,5 roku makáme
vlastně na to, aby jsme postoupili někam na závěrečný turnaj, a tady to není o Krejčím ani o Šilhavém, tady mi jde o to, aby jsme dobře reprezentovali český fotbal. A bohužel říkám, tu základnu nemáme tak širokou, třeba jak ty vyspělé státy nebo ty vyspělé týmy. A každý ten posun samozřejmě nás citelně oslabuje a těžko to nahrazujeme. Takže je to o tom, aby jsme měli trošku štěstí, aby ten Jarda měl z čeho vybírat, aby mu tam se nezranilo nebo třeba nenakazilo x hráčů, a on potom samozřejmě taky jako přesto, že má třeba ten výběr širší, tak třeba může ukázat na někoho z těch našich hráčů, protože samozřejmě taky jako vidí, že jsme s ním jako s těma klukama kus cesty ušli a že jsme udělali nějaký úspěch, a je tam, si myslím, že i do budoucna několik hráčů, kteří budou jako atakovat to Ačko, věřím, jo, že tam prostě máme talentovaný hráče, ale trošku mě mrzí to, že vlastně my tady 2,5 roku makáme vlastně na Euro, dostaneme se někam a pak tam nemůžeme jet úplně v nejsilnějším složení. To si myslím, že samozřejmě jako bolí, ale těžko jako z pozice trenéra 21 já s tím něco udělám. Jako. Takže samozřejmě Ačko má přednost, to nám je všem jasný. A uvidíme, jako snažíme se před každým tím srazem s tím Jardou nějakým způsobem komunikovat. Jo, on mi, jako já už jsem třeba o tom Zimovi věděl delší dobu, že tam je ve hře, jo, samozřejmě, ale ten Adam Hložek, tam byl problém s tím zraněním, že tam se to řešilo do poslední chvíle, jestli vůbec, jako pokud by mu Sparta dovolila na ten sraz jet, no tak jestli to bude s 21 s Ačkem, to tam samozřejmě otazník, ale Sparta to tam de facto stopla, protože ten Adam úplně ještě není v dobré kondici. Jo, ale co se týče toho Zimy, tak tam jsem věděl, že tam v případě nějakého zranění nebo nějakého nakaženého hráče, takže asi nám ho vezmou, no, což samozřejmě pro nás, opaku, se toho takovýhle hráč těžko nahrazuje. No, my dostáváme odpovědi, ani se nestačíme ptát na otázky. Ale jo, chtěl jsem se zeptat, už jsi říkal vlastně, že tam je pár hráčů, který mají třeba potenciál objevit se v Ačku už příští rok, tak na koho se třeba máme my jako fanoušci zaměřit? Víte, já v tom fotbale taky jako jsem nějaký rok a já samozřejmě za jistou kategorii si myslím, že mám bohaté zkušenosti, že když jsem byl začínající nějaký trenér a začínal jsem ty kluky Příbrami a v Plzni jsem je dělal, tak kolikrát jsem vždycky něco jako začínající trenér řekl a pak třeba jsem s těma klukama půl roku, rok pracoval a bych se třeba nafackoval někdy za tu odpověď, jo, protože ty kluci udělají opravdu kus jako, když mají pravidelný trénink, tak urazí kus cesty, jako, takže někdy se dneska už jsem jako v těch vyjádřeních jako takový zdrženlivější, ale myslím si, že zase my jsme tu kvalifikaci začínali s nějakou vizí nebo s nějakou sestavou a vidíte třeba na konci té kvalifikace, jak vám tam třeba Pavel Bucha začínala kvalifikace, tak nebyl v základní sestavě. Jo, vidíte, v té druhé polovině kvalifikace de facto to byl stavební kamen a de facto díky němu, tím jeho gólům a i těm výkonům jsme postoupili na mistrovství Evropy. Vidím tam Ládu Krejčího ze Sparty. Jako jo, taky to byl takový hráč, v tom začátku by to člověk o něj neřekl, dneska bych řekl, že patří mezi lídry té kabiny a lídry na tom hřišti. Jo, a dokazuje to i v té Spartě, jo, vzal tady tu roli a prostě taky si myslím, že to je hráč, který má budoucnost. Jo. Samozřejmě bavíme se třeba, já nevím, určitě mezi ty stěžení hráče patří i třeba ten Dědlička v bráně, který si myslím, že už od té 20, myslím, že já ho znám od Plynek jako s Příbrami, takže je to kluk, který se našel v té Dunajské, že se trošku sklidnil a chytá pravidelně, já nevím, Slovenskou ligu asi druhý rok a viděl jsem ho už v té 20, co odchytal za zápasy a teď třeba v té 21 to jenom potvrdil. A myslím si, že díky možná němu, když vezmu ty zákroky v Chorvatsku a zákroky v Litvě, tak to byly takové vítězství, které nám pomohly se na to Euro vůbec dostat, protože bychom tady dneska možná ani neseděli. Jako, no. Takže samozřejmě tím klukům jako fandím, teď jsem tam zase vzal, nebude se bavit o Sadílkovi, který si myslím, že z nich je asi nejdál, protože samozřejmě to je kluk, který zase já tvrdím, já jsem odešel z domova ve 13 letech a vím, jak je to prostě složitý, že jak jsem fňukal jako dlouho, ten kluk odešel, já nevím, 15 nebo kolikrát do Holandska, pomalu neuměl řeč
A vidím to na těch srazech, jako jo, jaký to je profík neskutečný, jako to je jako k Sadilkovi, když přijdete na pokoj, tak tam nemusí uklizečka, jako jo. Když tam přijdu k Vaničkovi nebo k některým tady těm ostatním, jo, tak to je chlív, jako jo. Takže tady vidíte třeba u toho Sadilka, prostě ten je od 15 někde z domova a ten kluk je neskutečný profesionál, jako. A strašně si ho vážím, protože si myslím, že on jako i ty kluky strhává všechny okolo. Prostě je to takové, já jim dávám i toho kluka za příklad, protože toho nepotká, toho, když potkáte, tak ho potkáte s dvouma flaškama vody, jako ten celý den myslí prostě na fotbal a prostě ten prostě na něm vidíte, jak nerad prohrává. Jako, a prostě to je taková ta vlastnost, jo, proto i uspěl, jako vemte si, že to je kluk, který se dá říct možná nedoceněný, protože vemte si, že mu je, já nevím, je to 9-9, jo, takže má nějakých 22 let, jo, a hrál už v základu Eindhovenu, jako jo, takže to hrál v top týmu, si myslím, evropským, uspěl, se dá říct, i od 15 tam byl někde v Eindhovenu sám, jo, neměl to určitě jednoduchý, tam bydlel pak v rodině, takže samozřejmě dokážu si představit, že to úplně ideální všechno nebylo, ale prostě vydržel to a vidíte, že dneska nevím, se vrátil třeba na hostování do Liberce a pro mě to je jeden z klíčových hráčů, takže samozřejmě rád fandím mu, aby to prostě dotáhl co nejdál, jako aby se tam třeba i vrátil a kopal pravidelně. Teď jsme do nominace dali, protože zase tam vidím další talenty, že jsem nominoval vlastně, když vezmu Vytíka, mladýho, teď první, tak jsem na něj zvědavý, jako ve Spartě hraje, máme tam Karabce, jo, ze Sparty, to jsou takový, bych řekl, jako naděje, jo, kterým třeba to euro může pomoct. Je tam mladý Šulc, jako, který začal kopat v Plzni, takže máme tam jako hodně mladých talentovaných hráčů, kteří to mají jako před sebou a myslím si, že třeba to euro jim může paradoxně hodně jako v té kariéře jako pomoci. Jo. Takže samozřejmě jsem rád, že tam právě toho Sadilka a tady ty zkušenější kluky mám, který je třeba můžou svým způsobem jako ovlivnit a nasměrovat je jako i v těch zápasech nebo i v tom tréninku, jak by to mělo vypadat. No. Když se zeptám trenére právě na toho Sáďu, na jakém postu bude vlastně hrát teďka v Liberci? Začal hrát pod hrot, začal dávat góly, nezamotal vám trochu hlavu s tím? A ne, tak já ze Sáďou se pořád o tom bavíme. To je kluk, který mu jde hlavně o to, aby jsme byli úspěšní. Jako já samozřejmě dlouho jsem ho přemlouvali, vlastně mi plnili roli krajního obránce, protože my tam na ten post máme dlouhodobý problém a ani tady prostě v té lize nevidím, jako máme Granečního, který pořádně nikde nehraje, ale prostě za ten nároďák vždycky nějakým svým způsobem ten výkon nějakým odvede. Ale byli jsme v situaci, kdy jsme nezvládli nějaký domácí zápasy v tom úvodu Kvaldy a potřebovali jsme do Chorvatska ho dát jako na beka. No. Tak samozřejmě tu roli těžce kousal, protože zase bylo to dobrý, že on v tom Eindhovenu v té době tohle výobránce hrál. Jo, takže je to podle mě kluk, s kterým se jako bavíme, jako co bude nejlepší pro ten mančáv. Je to, bych řekl, já nevím, určitě jako prodloužená ruka moje, že si jsem tam i na jeho názor zeptám. Ale pro mě je to jako středňák, jako počítám s ním do středu hřiště. Překvapil mě teď na té desíce, musím říct, že i o tom přemýšlím, že bychom to tam nějakým způsobem, protože a on ani sám tomu nevěří, že je schopný dávat tolik branek. Že to vidím i čtu z těch jeho rozhovorů, že sám překvapený, a když jsem mu gratuloval, a nevím, dal myslím ty dvě branky, tak jako říkal, že má vystříleno zase na 2 roky. Jo, a vidíte, že ty góly dává dál, i třeba do vlastní brány, jo, takže teď mu to tam padá, jo, a já věřím, že si to zkoval i na to euro, no, takže je teď v pohodě, to vidím psychicky, že prostě i ten puls mu sedí, že on přece jenom je schopný toho naběhat spousty, takže on jako pomůže v tom pressingu, on to stihne i dozadu, takže já si myslím, že potom třeba ten Liberec, kolikrát jsem teď viděl třeba i ten zápas s těma Teplicema, a šel třeba potom už do rizika, že honil nějak výsledek a šel tam třeba na ty dvě věže, tak ten Sáďa, pokud to zatáhnou do toho středu hřiště, tak on je tam schopný podle mě oběhat za 2. Jako, takže samozřejmě pak mají výhodu ty hroťáci, že třeba nemusí tolik dozadu, ale že on jako to tam oběhá dost. Takže to, on je jako v tomhle tom jako nesmírně cenný, takový v tom, že strhne ten mančaft jako tím nasazením a tou bojovností a to si myslím, že právě
jsem si tak jako i vyhodnotil ten svůj mančáv, že já neříkám, že máme nějaký jako výrazný individuality, to jsem třeba viděl i v té kvalifikaci, že třeba ty Chorvati nebo ty Řekové, že měli možná výraznější hráče, jo, ale prostě my máme partu bojovníků, která prostě vidět, že jsou jako dobře nastavení ty kluci, jak emocema, prostě tou hlavou, že prostě neradě prohrávají a prostě dokázali to i v těch zápasech takových, kdy jsme vlastně byli nuceni ty zápasy vyhrát, že ani ten bod nám nestačil a hráli jsme, se dá říct, venku ty zápasy. A to se mi prostě, to si i cením, že prostě ty kluci, přestože nám do toho zasahovali covid, že jsme nebyli úplně třeba v tom závěru úplně v top sestavách, tak jsme ty zápasy zvládali a ty kluci dokázali, že umí hrát pod tlakem. A ono dneska v těch 22, jo, kolem 23, jako myslím si, že s tím mají problémy i daleko zkušenější hráči. Jo, a ty kluci dokázali vždycky, že jim teklo do bod, tak uměli zabrat. Jako, a to bylo i třeba v těch mladších kategoriích, tak to dokázali teď i v těch 21. A právě ta generace těch 9-8 a třeba ten Sadílek, který tam byl vždycky povýšený, tak si vemte, že oni postoupili na 3 finálové turnaje, 17, 19, 21, což si myslím, že jako stojí úplně za povšimnutí a myslím si, že to je obrovský úspěch jako tady ty kategorie, což samozřejmě se docení určitě v těch pozdějších letech a ty kluci některý teď vlastně absolvují třetí mistrovství Evropy, takže jako musím říct, že jsem rád, že jsem u toho s nima, protože jako musím říct, že taková ta, mě to s nima i baví, jo, protože já taky jako v průběhu třeba těch posledních sezon jsem tam se mi ozval nějaký klub a taky jsme jako se bavili o nějaký spolupráci, ale prostě jsem jako od té rozdělané práce se mi moc nechtělo, že jsem jako něco tady v půlce kvalifikace, abych odcházel od týmu někam, jo, tak se mi nechtělo a jsem rád, že jsem to neudělal, že jsem vlastně s nima mohl být a vychutnat si jako ten jako společný úspěch, protože si myslím, že jako pokud nějaký český tým postoupí někde na nějaký závěrečný turnaj, tak je to obrovský úspěch. Když se ještě zeptám na Láďu Krejčího, s tím počítáte spíš na post stopera nebo do středu zálohy? On to samozřejmě, to, co jste říkal, vy udělal obrovský vzestup, začal střílet góly za Spartu, dlouho se nemohl trefit, teďka tam má prostě 5-6 gólů už v lize. Kde s ním počítáte vy? A případně ještě by mě zajímalo, vlastně disciplína, jeho blikanec v lize, jak jste na něj musel si s ním promluvit, protože na mistrovství se nic podobného nesmí opakovat. Ale tak Láďu mám rád jako fotbalistu, jako myslím si, že jsme si jako hledali taky cestu k sobě nějakou chvíli, jo, myslím si, že postupem času on se do té sestavy jako probojoval. A myslím si, že dneska patří opravdu mezi ty hráče, na který se můžeme spolehnout. A co se týče toho postu, tak samozřejmě tím, že nám vypadl David Zima, tak jsem přemýšlel třeba o nějaký jiný náhradě, ale bohužel ty kluci, o kterých jsem přemýšlel, tak jsou prostě zranění, jsou prostě na Maroce. Tak samozřejmě jsem jiného stopera už nebral, mám tam 3 stopery vlastně a Láďu tam mám jako alternaci, jako že může vypomoct. Já samozřejmě ty zápasy, ve kterých, protože on nám se dá říct, skoro většinu těch zápasů pak, nebo víc než polovinu zápasů hrál na stoperu. A musím říct, že když kdykoliv nastoupil na stoper, tak jsme ty zápasy vyhráli. Jako já jsem ho postavil snad ve Skotsku do středu, jo, a tam jsme ten zápas výsledkově nezvládli, když jako herně bych řekl, že to byl zápas, který možná byl jeden z nejpovědenějších, ale bohužel jenom povápno a tam jsme se jako v tom finále neprosadili, ale přemýšlím samozřejmě, protože vlastně Plechy, Dominik Plechatý, ten teď byl v karanténě, že byl z karantény nějak minulý týden, takže ten dohání nějaký manko tréninkový, takže uvidíme, v jakém přijede rozpoložení a jako je tam s tím Láďou jako určitě varianta, že může vypomoci i z pozice toho stopera. Jo. Ale to není jenom příklad jeho, já tam mám prostě hráče, kteří jsou jako pro mě důležitý v tom, že jsou takový univerzální, že jsou opravdu schopní odehrát více postů, jo, že prostě můžou hrát třeba ve středu hřiště, ve stranách, že jsou schopní prostě odehrát to i v různých herních těch
jak se tomu řekne, 4-4-2 nebo 4-3-3. Rozestaveních, ano, rozestaveních. Jo, a to si myslím, že třeba po tom Skotsku, když jsme prohráli, tak to nebyla jednoduchá situace. My jsme za 3 dny hráli v Litvě a věděli jsme, že musíme vyhrát. A my jsme tam vlastně poprvé přešli do té trojky vzadu. Jako. A takže jsem vlastně na to hřiště dostal to nejzkušenější. Začali jsme hrát na 3, protože jsme máme problémy v těch stranách. Jo, že nemáme úplně toho klasického jako levýho beka nějak, který by stabilně hrál. A vlastně jsme vlastně i v tom Řecku začali hrát na 3 vzadu a vlastně jsme přešli do té 4 až po tom vyloučení toho Řeka, že jsme tam pak tu druhou půli šli do více do risku. Když jsme věděli, že musíme v tom Řecku vyhrát, tak jsme pak přešli do té 4, že jsme ty strany tlačili do vyšších postaveních, aby jsme tam měli v té ofenzivě více hráčů a ono se nám to potom jako ve finále jako povedlo a ten zápas jsme tam nakonec vyhráli a to nám jako stačilo na to celkový vítězství v té skupině a postup. Co se týče Ládi, tak vidím, že je taky emotivní, že samozřejmě vzal si ve Spartě tu roli, jo, takovou, kterou asi ta Sparta potřebovala, jo, protože samozřejmě on je moc dobře vědom toho Blikance, že to přehnal. To si myslím, že jako člověk v životě udělá chyby a toho zase může posunout potom v té kariéře dál. Já si myslím, že on se z toho ponaučil. Jo, že potom asi, když se na to podívá v klidu, tak asi věděl, že udělal hloupost. Jo, takže myslím si, že on asi na tom způsobu hry asi nic změnit nebude. Jo, že si myslím, že v té Spartě asi tuhletu roli i v tom nároďáku vidím, že prostě je takový, je to hráč, který má ty emoce a který to prožívá, který umí přitvrdit a který zase umí i hrát fotbal a umí dát i gól, takže já si myslím, že on je nějaký komplexní a myslím si, že to pořád mladý hráč, že on pořád sbírá zkušenosti a že mu i tyhle ty jako negativní věci můžou v té kariéře hodně pomoct, že se z toho pak člověk jako ponaučí a myslím si, že už takovýhle zákrok neudělá. Co se týče těch branek, tak jsem rád, protože samozřejmě, když začal dávat goly za 21, tak tomu taky sám nevěřil. To je něco, ten případ toho Sadilka, že prostě jako dal mi tamhle, i když dal San Marino, ale dal ty dva góly, pak dal v Chorvatsku. Dneska on byl skoro, se dá říct, nebo ne skoro, ale byl náš nejlepší střelec v té kvalifikaci, když víc než polovinu zápasu hrál ze stopera. A jako začalo mu to tam padat i v té Spartě. Já si myslím, že tu útočnou hlavu má jako hodně, hodně dobrou a je v tom pokutovém území hodně silný. A myslím si, že už potom bylo vidět i v těch zápasech, že si na ně ty soupeři dávali větší pozor. Myslím si, že to bude i jestli směrem k euru, že nám asi toho Láďu v tom vápně jako budou víc asi zdvojovat a více na ně dávat pozor, protože si myslím, že co se týče té útoční hlavy, tak to je jeden z nejlepších si myslím hráčů možná v lize, jako dneska, v dnešní době, protože je vidět, že je to ve Spartě je schopný se do těch šancí dostávat. Jo, tlačí se tam a on má určitě jako schopnosti prostě v každém tom zápase se do nějaké té útoční hlavy dostat. Já možná na chvíli přeruším tok myšlenek malým komerčním okénkem Fortuny. Pokud nás poslouchá někdo, kdo ještě není registrován u Fortuny, tak pokud to uděláte se speciálním naším kódem podcast 1300, psáno velkými bez mezery, tak získáte od nás bonus na svoje první sázky. A zpátky k reprezentaci, možná ještě se vrátím k té trase Ačko 21, v případě, že by se postoupilo ze skupiny teďka na Euro, tak už jste nějak mluvili o tom, že třeba v té další fázi by bylo možné třeba uvolnit i nějaký ty hráče z Ačka? No tak já takhle daleko nepřemýšlím, já spíš se soustředím teď na ty 3 zápasy, já si myslím, že už takhle je to, si myslím, pro ten tým obrovský úspěch, že jsme si vůbec mezi tyhle ty velkotýmy nebo tady ty státy jako dostali, jo, že ten, na ten závěrečný turnaj, takže uvidíme až po té skupině a bych nerad něco zakřik a uvidíme, pokud by se podařilo hrát v finále, no tak určitě zase to bude podobné, jako to bylo před tímto srazem, že budeme se bavit o jednotlivých hráčích. Uvidíme, co zima David, jaký bude mít vytížení v tom Ačku, to zase si potom třeba trenér vyhodnotí, zase se mu tam něco uzdraví, třeba z těch marodů, jo, takže uvidíme, jak na tom bude Adam Hložek, jo, jak bude vypadat po tomhletom zranění, co měl. Jo, myslím si, Alexe Krále si můžeme jako odškrtnout, ten asi ta cesta zpátky nevede, ale u těch dvou bude záležet, si myslím, na té vytíženosti, kterou trenér v Ačku jim dá.
pokud by třeba, říkám, měl plný stav a měl by tu konkurenci zdravou, jo, tak si myslím, že to téma může být otevřený i třeba před tím velkým euro. No. Romana, nějaká ještě otázka na trenéra? Já jsem se chtěl zeptat, nedej bože, pořád se všude řeší covid, stalo se nedávno vlastně v české házenkářské reprezentaci, že onemocněl realizák, onemocněli hráči. Pokud by se náhodou stalo něco tady u českého týmu, tak v podstatě je 20 náhradníků, tam to asi chápu, co by se ale stalo, kdyby onemocnil někdo v realizačním týmu, jak by se tohle řešilo? Pracovalo by se na dálku jako u tenistů, kdy vlastně kouč Kotyza musel zůstat v Čechách a jeho svěřenkyně vlastně hrála na Australian Open sama, nebo jaký jsou tady bohužel tyhle scénáře? No tak my máme vlastně připravený takový scénář, že vlastně máme vytvořený, vlastně máme ty pozice zdvojený, bych řekl, že máme nějaký náhradní tým jako připravený v neděli dobe, vlastně na sraz do Benic, že přijede nějakých 15 hráčů z těch náhradníků plus nějakých 8 lidí do realizáku, který jako otestujeme a uvidíme, jak ty nedělní testy dopadnou. V případě, že by tam prostě byl nějaký pozitivní člen realizáku nebo někdo z těch hráčů, tak právě tam máme ten větší počet těch náhradních řešení a vlastně toho hráče nebo toho trenéra, nebo já nevím, taky se nám to stalo i třeba v průběhu té kvaldy, že jsme to řešili, že vlastně já nevím, jsme neměli třeba kondičáka na tom, že jsme vzali jinýho, jo, takže proto jsou ty testy nějak jako předtím a je možný, že já doufám teda, že se to nestane, ale pokud by se to stalo, tak určitě jsme připraveni prostě na nějaké náhradní řešení, protože v neděli vlastně máme ty testy od UEFA a ty budou zásadní k tomu, kdo odcestuje do Slovinska. Já ještě se ptám, vím, že Karla říkal, že to nechci zakřiknout, ale jaký je teda ideální scénář to, že ta skupina dopadne? Ambice je první místo, druhý místo? A ne, tak já samozřejmě bych byl asi špatný trenér, kdybych tomu týmu nevěřil. Já jsem jim věřil i v době, kdy jsem prostě ta skupina kvalifikační se třeba nevyvíjela úplně v náš prospěch a vlastně jsme to otočili až někde tamhle na půdě toho silného Chorvatska, že potom jsme jako bojovali do poslední chvíle, já nevím, postup, že vlastně nám potom museli, jsme to neměli úplně ve svých rukou a potom vítězství v Řecku jsme museli čekat na ty nějaké výsledky, ale nakonec z toho vyšla vítězství ve skupině. Ale já bych byl hrozně pyšný nebo šťastný, kdyby jsme tam sehráli jako tři povedená utkání a bychom měli možnost třeba do posledního zápasu se poprat o to čtvrtfinálové utkání, jako, protože samozřejmě nebudeme se bavit o cíle těch soupeřů, ta Itálie, Španělsko, to jsou opravdu top týmy, já si myslím, že to bude výzva pro nás, pro všechny, ale aby jsme prostě ještě s těma Španělama měli možnost prostě hrát to, aby jsme třeba měli možnost si ten sraz, protože já jsem to klukům říkal už v tom Řecku, že vlastně pokud bychom ten zápas tam nezvládli, tak de facto tahle ta generace by byla konečná, že by jsme to by byl náš nějaký společný sraz a vyhlásil jsem takový to, že by bylo dobré to tady zvládnout, aby jsme ještě měli možnost se jednou potkat, což se nám jako splnilo a teď jim budu zase tvrdit, že by bylo dobré, aby se ta jako skvělá parta lidí, jak v realizáku, tak i v tom hráčském kádru, aby měla ještě jednu možnost se někde, aby měla ještě jednu možnost toho srazu a třeba se poprat i o to semifinále. Já si myslím, že ty kluci to jako jsou na to nastavený dobře, je to takový jako cítím to z nich, i když třeba nevidím, protože samozřejmě ta práce u toho nároďáku je odlišná od klubový úrovně, že přece jenom ty hráči dostanete na týden a pak vám to zmizí. Jo, takže já bych byl rád, aby jsme udělali maximum pro to tak, aby třeba jsme odsaděli jako ze vstyčenou hlavou, že jsme udělali maximum pro to, že ty zápasy třeba nějak výsledkově dopadnou a aby jsme třeba
když se to nepovede, tak aby jsme odehráli dobrý zápasy, no, ale já říkám, i ty kluci tomu věří, to, a já jako trenér, asi, jako kdybych tomu nevěřil, bych byl špatný trenér, takže já budu připravovat kluky na to, aby jsme od toho prvního zápasu s těma Italama, a myslím si, že ten úvod bude strašně důležitý, jo, jak ten zápas Itálii dopadne, že si myslím, že pokud bychom se nám podařilo zvládnout ty první dva zápasy, tak si myslím, že bychom měli velkou šanci třeba do toho druhého místa skončit. Ale jako samozřejmě, pokud bychom prohráli z Itálii, tak to bude samozřejmě složitější. Jo. Takže já jsem rád, že vůbec tady ty zápasy můžeme absolvovat, protože to jsou jako obrovské zkušenosti, si myslím, nejenom pro ty hráče, ale i pro nás, pro trenéry. Jako to, já jsem zažil, říkám, zápasy jako z Plzní v Champions League a v Evropské lize, na Pavle jsme byli na velkém euru, takže to si myslím, že zase teď zažiju další nějaký větší turnaj na tyhle ty úrovni, a vím, že prostě to jsou zápasy, které i tomu trenérovi strašně dají, jako, takže já jsem rád, že u toho můžu být, a že prostě doufám, že ty kluci ale že budou zdraví, protože to si myslím, že tady se člověk něco maluje, a ono, já už to jako radši neříkám úplně nahlás, že tady si malujete nějakou sestavu a pak vám někdo zavolá, že nemůže, nebo že prostě je zraněný nebo pozitivní, a ono se to celý jako do meček skladit jako zbortí, takže já se jenom přeju, ať prostě s touhletou nominací odjedeme tam a pak uvidíme, jak se ty zápasy budou vyvíjet a co budeme mít. Já se možná ještě na závěr zeptám na nějaký osobní cíle mimo teďka reprezentaci. Už to nakous, že byly nějaký nabídky třeba z návratu na klubovou úroveň. Je to třeba něco výhledově, co bys chtěl, nebo se podívat do zahraničí třeba, nebo je reprezentace ta vysněná štace, a nebo je to všechno hrozně daleko teďka? A ne, tak samozřejmě jedinou nějakou jistotu mám to, že samozřejmě mám nějakou nabídku od vedení svazu, pokračování, jako jsou ty 21, to je jeden fakt, ale samozřejmě na druhou stranu mě zase práce někde na té klubové úrovni láká po nějaké době, jo, že jsem teď, já nevím, na svazu nějaký x let, takže pokud samozřejmě by přišla nějaká jako pro mě zajímavá nabídka, tak bych asi o ní přemýšlel, jestli to bude domácí ligy nebo zahraničí, mě vcelku jedno, ale muselo by to být něco zajímavého. Jako, takže určitě samozřejmě jsou, říkám, byly kluby, nebo se zavolají, naťukávají, jak to mám, ale zatím ty konkrétní jednání, jako tím, že jsem měl tady rozdělanou tu práci, jako u ty 21, tak ty konkrétní nějaké jednání nebyly, takže Uvidíme po tom euru, jak to všechno dopadne, a říkám, od vedení mám jako přislíbeno jako možnost, jako bavíme se o nějaký další spolupráci směrem do té příští kvaldy, takže uvidíme, pak po euru si sedneme a uvidíme, co přijde do leta, nebo když nepřijde, tak bych asi pokračoval u té 21. Ne asi, ale rád. No. To je, si myslím, že zase, když si sleduju ty hráče na sportu příští kvaldu, tak si myslím, že se tam z toho zase dá poskládat slušné mužstvo. Jakože si myslím, že tam je hodně, hodně zajímavých hráčů. Že takhle, když to dávám se nějak už pomalinku dohromady, tak si myslím, že to je jako hodně fotbalový. Jo. Samozřejmě jsou tam zase posty, který tam nejsou, nebo který jsou problém, ať je to, jak to bylo i v současný prostě ty 21, ať jsou to krajní obránci nebo ty hrotové pozice. Ale jinak si myslím, že do toho středu hřiště nebo na ty stopery nebo ani na ty strany, tak tam jsou docela zajímavý jména. Takže věřím, že zase pokud bych zůstal u 21, tak věřím, že se z toho dá poskládat zase zajímavý tým, který určitě bude mít šanci jako zabojovat zase o to další euro. No, každopádně my budeme držet palce. Já jsem asi vyčerpal svou škálu otázek a to jsem ani polovinu nepoložil, a přitom máme všechny odpovědi. Nevím, Romane, jestli ještě na něco se chceš doptat trenéra. Já nebudu zdržovat, určitě to má dneska trenér hodně, takže já jen popřeju hodně štěstí na euro a strašně se na to těším a budu sledovat všechny zápasy. Vám hrozně moc děkujem a jsem rád, že jsem vás poznal. Mějte se.
Děkujem. Já ještě možná na závěr ještě upozorním, protože jsme probírali nějaké kurzy, tak ještě legální upozornění, že ministerstvo financí varuje, že účastí na hazardní hře může vzniknout závislost a že zákaz účasti osob mladších 18 let na hazardní hře. Tak to jenom, abych splnil všechny povinnosti. A Karle, já ještě jednou moc děkuju, že jsi přijal naše pozvání a samozřejmě budeme všichni strašně držet palce, ať to 21. vyjde. Já děkuju a zdravím všechny fanoušky českého fotbalu. Ahoj. Díky a já ještě jednou děkuju a odhlašuji také kolegu Romana Kovaříka, díky. Ahoj, mějte se všichni. A od mikrofonu zdraví taky Martin Dobrovolský, uslyšíme zase příště. Díky, čau.